tu pocit vítězství. Já se... Ano? Našla jsem toho brouka tam v ložnici. Aha. Po týdnu. Zabiješ ho? Ne. Fuck off, je velký. No, tak... Tak ho ochoč. Nitro, mě kurva pít nahoru. Okej. Okay. Zase uteče. Dobře, už běžím. Okay, tak já vám to pustím ještě jednou. Hledejte Pac-Many.